Momentálně na Spartě. Tak určitě na našem stadionu. Jelikož mám malé dítě, takže teďka hrát si s dcerou. S přítelkyní, procházky se psem, tenis. Vedle Michala Trávníka a Ondřiče Lůstky. Vedle Patě Šimka a Michala Trávníka. Kevin De Bruyne. Jsi Xavi Alonso. Chelsea. Proti Chelsea. Zahrát si Ligu mistrů. Zahrát si zahraničí. Tak asi přestup do Sparty. Toho, že vůbec hraju první ligu? Nevím. To nevím. Bordel. Tak dokážu mě věci naštvat, hlavně jako na tréninku a každá prohra mě dokáže naštvat. Nepoužívám, nemám žádnou. Nepoužívám? S rodinou u moře. Jakákoliv u moře. Čerty nejsou žarty. To nevím. Nemám. Asi první míč. Určitě jako malý balón. Asi filé, no. Nejradši mám rybu.